Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, kterou si poprvé projedeme na PVI Z20 Pro. A dobrou zprávou je, že tohle kolečko mi pomůže a nespotím se. Tak jdem na to! Jestli jste neviděli unboxing, tak nechápete úvod tohoto videa. Všlo mi vidím o tom, že když to kolo zvednete na prázdno a vezmete za plyn, tak se točí maximálně nějakých 5 km za hodinu, což je v skutku málo a v skutku líné. A tím pádem mi přijde přítomnost plynu u tohoto kola naprosto zbytečná. Ale jako absolutně totálně zbytečná. Vůbec nechápu, k čemu tam ten plyn vlastně jako reálně je. Díval jsem se do P-settings a v něm jsou všude pouze dvě volby. První je přepínání mil za hodinu a kilometrů za hodinu a druhá je volba mezi 25 a 32. Myslel jsem si, že touto volbou dojde k přepnutí maximálky z 25 na 32 km za hodinu, ale když jsem měl na toto místo pár stovek metrů, kdy začínám točit, tak se mi nepodařilo dosáhnout s pomocí větší rychlosti než 25 km za hodinu. A víte, upřímně řečeno, vzhledem k tomu, že tady je jenom 6-stupňová přehazovačka, tak stejně ani víc nenašlapete než 25 za hodinu. Tohle kolo je v skutku kompaktní a je opravdu moc hezky vyrobené, je docela lehké a je takové, na rozdíl od třeba Laotek, přijde mi takové hezké jako uklizené. Vypadá to vážně moc, jako pěkně. Fakt bych řekl, že tohle kolo je takový pěkný, jednoduchý, hezká skládačka. Co jeho obrovitánskou výhodou je to, že vlastně ho můžete celé poskládat, můžete zasunout takhle sedačku, zasunout řídítka, navíc je ještě sklopit. A následně to kolo ještě zlomíte vejpůl, takže ta masa, která potom vznikne, nebo ten objem, který potom vznikne a ještě po složení pedálů, neboli lidsky řečeno šlapek, je opravdu velmi kompaktní a snadno se tak bude převážet třeba i v autě. Takže kolečko si zase rozložím a myslím si, že je na čase se vrhnout na první jízdu na tomto čínském e-bajku. Nezapomeňte, že v tuto chvíli je dostupný na evropském skladě na Banggoodu s akční cenovkou nějakých 17,5 tisíce. Tak jedem. Zkusíme takhle ten plyn jako se mnou. Ten plyn je v tomto případě fakt jako takovej ten režim chůze, když to kolo třeba tlačíte do kopce, takže z mého pohledu je to jako naprosto úplně k ničemu. Takže asi tolik, co bych rád řekl k samotnému plynu. Trošku mi tam cinká přední blatník, který jsem asi špatně přemontoval, ale čertovem. Komfort. 20-palcová nafukovací kola a musím říct, že ten komfort je velmi dobrý. Tady i na těch kostkách tak nějak jako nemám vyložený, nač si stěžovat. Na jedničku mě to tlačí na nějakých 15 km za hodinu a ta přípomoc toho kola a ta její odezva je za mě osobně velmi příjemná. Není to nějakým způsobem extrémně zbrklé, nepříjemné, že by jako nějak to kolo silně zabíralo. On ten jeho výkon 500 W na 36V systému není kdo ví jak velký, kdo ví jak nebeský, kdo ví jak jako brutální, což to v žádném případě. Ale všeho všude musím říct, že je to velmi fajn. Já mám s čínskými elektrokoly velký problém, když jsou taková agresivní. Tím, jak nemají vlastně ten senzor kroutícího momentu ve šlapkách a berou to pouze podle rychlosti a podle toho, jestli šlapete, tak mi vadí, jak dost často vy šlápnete a to kolo prostě zabere. Jako fakt jako cukne dopředu. Tady ne, jako schválně si zpomalím, stojím, mám tam pětku, tady začnu horko těžko šlapat a to kolo mi začne velmi příjemně pomáhat. A tlačí mě na nějakých těch 15 za hodinu, ale velmi jemně. Je to vlastně něco jako takové, když třeba učíte svoje dítě jezdit na kole, tak ho tou rukou popostrkujete dozad. Opravdu jemně ho popostrkujete, protože nechcete to dítě rozmáznout o silnici, že jo. No a tohle je úplně to samé. Je to fakt jako moc příjemná přípomoc. Když si tam hodím dvojku, tak slyším zezadu, jak zabzučilo, samozřejmě se rozjíždí a to na nějakých 19-20 km za hodinu. Je nutné si opět zopakovat, jak funguje čínské elektrokolo. Jak už jsem tedy říkal, nemá to senzor točivého momentu ve šlapkách nebo v tom ústroji šlapacím. Tím pádem vy podle zvoleného jízdního režimu říkáte tomu kolu, jak rychle chcete jet a to kolo se snaží vám pomoci na tuto rychlost. Takže když tam mám jedničku, tak to kolo se bude za každou cenu se v jeho schopnostech snažit vás dotlačit, v tomto případě na nějakých 15 km za hodinu, na dvojku na nějakých 20, na trojku na 25.
ať už šlapete silně nebo slabě. Můžete i dojít k paradoxnímu momentu, kdy vy budete šlapat v podstatě na prázdno, že nebude zabírat ta volnoběžka, nebo jak to nazvat vlastně v těch šlapkách. Teď šlapu úplně na prázdno. Nezabírám těma šlapkama a to kolo jede vlastně samo. Protože takhle funguje čínské elektrokolo. Já mu dávám pouze impuls, že šlapu. Ono si myslí, že šlapu, ale já ve skutečnosti nešlapu. A když si myslí, že šlapu, tak pomáhá. Je to úplně jiné chování, než jsme zvyklí u běžných elektrokol, ale vzhledem k tomu, jak často vidím takto konstruovaná kola i u mě ve městě, tak si myslím, že v tom asi reálně nebude vůbec žádný problém. Na tomhle kole musím uznat, že se mi vážně líbí, jak je, řekněme, fortelně vyrobené. Já jsem byl zprvu při tom unboxingu trošičku nešťastný z toho předního blatníku, ale vypadá, že je vyrobené jako fakt pěkně. Moc se mi líbí to lakování v tom šedém, tmavě šedé, vypadá to jako fakticky moc hezky. Tak, pojďme dále. Řídítka jsou výškově stavitelná, mají příjemné kulaté gripy, vypadá to trošičku jako tlustý doutník to vlevo. Displej, jeho čitelnost na sluníčku, které sotva vylézá, není nějak jako úplně mega, ale když se podívám, tak jako vidím. Jo, není to nějaký reflektor do očí, ale řekněme, že vidět na něj je. Zvoneček, teda na úplně dementním místě, že jo, než tam člověk došáhne, tak už toho člověka přejede, na který ho chtěl zvonit. Brzdy jsou lankové, prach obyčejné, ty, co jsou třeba na Kogukrin M4, ale brzdí dobře. Kromě toho teda, že zadní brzda píská, tak brzdí fakt dobře. Tak pomalinku se rozjedu. Jediné, co mi na tom displeji reálně vadí, kromě toho, že nám neukazuje skoro nic, kromě rychlosti a zvoleného rychlostního režimu a stavu baterky a nájezdu a tripu, je to, že ten displej samotný vám neukazuje volty, což mi přijde jako docela škoda. A co hlavně je jeho prodleva. Já zastavím 14, 12, 12, 12, 12, furt tam vidím 12, 0. Takže pokud vy zastavíte a chcete, teď tam ještě bliklo 12, pokud vy zastavíte a chcete se hned rozjet, tak vy musíte počkat, než ten displej dopočítá na nulu a pak teprve vám vlastně zapne tu přípomoc. Hergot, fagot, co to je tohle za bejkárnu? Když se podívám na Apple Watch, který mi měří rychlost, tak na displeji vidím 13, 14 hodinky mi v tuhle chvíli, musím tam ťuknout nosem, ukazují nějakých 3.15, tady je 13, 14. Berme to tak, že ten displej toho kola ukazuje v podstatě reálnou rychlost. No, když to tak jako porovnávám, překoukávám sem a tam, tak bych řekl, že ta rychlost je naprosto reálná. Tak, hodím si tam svoje trojku. Kolo velice intenzivně na úrovni vesmírný lodi Voyager vystřelilo. Tak, 25 a v tuhle chvíli, když budu šlapat ještě rychlejc, tak stejně nejedu rychlejc. To kolo už mi nepomáhá víc než na těch 25, je teda 6.26. Když budu šlapat na prázdno, abych jako nechal to kolo jet samovolně, tak jede 24. Teď jedu 25. Můžu samozřejmě jako já přidat do šlapání, že jo? Ale už to není moc příjemný, šlapu, seč mi síly stačí. 26, 27. Takže tohle bych považoval za jeho maximálku. Je tam samozřejmě i režim 0, ve kterém vám to kolo nepomáhá. A jediné, co je aktivní, je vlastně počítadlo kilometrů. Na druhou stranu, kdybych nechtěl šlapat a nepotřeboval jsem tachometr, tak to ani nebudu zapínat. Čo? K čemu? Úplně reálně. K čemu? Blatníky na první pohled vypadají docela slušně. Plyn je zde tedy úplně jak prdu. Ale úplně. Tak. Baterie s kapacitou lehce přes 10 Ah s napětím 36 V. Asi jsme od ní nečekali nějaké závratné maximální rychlosti a toho jsme se ani samozřejmě nedočkali, jak sami vidíte, že jo. Ale co dojezd? Já mám pocit, že výrobce nám tady deklaruje nějakých 50 km či něco takového, což je samozřejmě možná nesmysl. Na druhou stranu, když Xiaomka je schopná ujet 45 km a některým se to i povedlo s trošičku větší baterkou a na ní nešlapete, tak bych věřil tomu, že 40 km, pokud opravdu budete šlapat a pouze si tím kolem necháte pomoci, tak opravdu zvládnete. Tady si zkusím takový nepříjemný kopec, mám režim 2, režimem 3 se vůbec nic nezmění, protože to kolo už teď, ale největší chyba bylo vypnout si tu přípomoc, protože to kolo podává svůj maximální výkon. Zvládám ten kopec vyjet
nechci říkat jako, že bez námahy, vy možná cítíte, že jsem malinko zrychlil dech, malinko rychleji se nadechuji, ale není to o tom, že bych si jako říkal, ty vole, já nechci dneska jít z práce domů, zase bych musel do toho prudkého kopce. Ne, to kolečko fakt vždycky pomáhá. Tady už se dostáváme do krizového momentu, kdy si podřadím a vidím, že ukazatel baterie spadnul na jednu čárku ze tří. Pořád ale po podřazení je to samozřejmě mnohem příjemnější, než kdybych tohle z toho musel vyjíždět bez jakékoliv přípomoci. Tohle kolo je tedy všeho všude vlastně fajn. Reaguje plynule, jemně, takže nekope. Funguje hezky, je příjemné, vypadá moc hezky, vyrobené docela kvalitně, ale mám k němu jednu zásadní výtku. A to je sakra ta cena, stojí 18 000 korun. Já mám pocit, že když jsem testoval úplně první elektrokola od ADO, tak byla technicky na tom velmi podobně. 20-palcová kola, nějakých 250-300 W. A to je podobná baterka. Byla sice o něco větší, nebyla tak elegantní, nebyla asi tak hezky vyrobená. Jenže ta kola stála co? Nějakých 12-13 tisíc? Tohle stojí 1017, což je prostě 5 tisíc navíc. A naprosto upřímně se přiznám, že mi to za tu cenu nedává moc smysl. Raději už bych si třeba než 17 tisíc, už bych se podíval třeba lehce přes 20 na nějaký fedbajky, který nabízí 48V systém, který při stejné kapacitě baterky nabídne větší dojezd, nabízí pohodlnější jízdu, protože jsou to fedbajky, jsou třeba celoodpružený, a i to přední pružení je samozřejmě... No, slyšeli jste sami, že jo? Není to žádný velký terno, ale lepší než nic, že jo? Já vždycky říkám lepší pružení, nějaký než žádný. Takže toliko můj názor. Odkaz tady na to kolečko máte dole pod videem. Já vám tam hodím i na nějaký tipy, co bych si třeba já osobně raději koupil za elektrokolo takhle z Číny na nějaké takovéto pohodovější ježdění. Mějte se strašně moc krásně. No a zase příště, přátelé. Čau.